vás tři zprávy. A jak to bývá, jedna je špatná a dvě jsou dobrý. Který tak to bývá, jo. No, to bývá většinou opačně. Vždycky nejsou všechny dobrý. Hm? Tak jedna špatná, tak já ji řeknu hned. Skupina, která měla přijet, bohužel nepřijede, to je skupina Cranberries. Je mi to líto, protože já je mám hrozně ráda. Ta dobrá zpráva je, že nepřijedou, protože bubeník rodí, teda jeho žena. No. A ta třetí je, že to nejkrásnější a nejdůležitější z Cranberries je tady. Ano, přichází protagonistka, viděl jsem ji tady při zkoušce, je to překrásná, irská mladá dáma, křehká i pevná zároveň. Ladies and gentlemen, please welcome Dolores 0'Riordan. Welcome. Fantastic. Let me introduce you to Lucie Bílá. Přijměte tuto krásnou sošku, je to hrozně těžký. Please accept this trophy as for your wonderful contribution to the world of music. I'm totally honored. It's beautiful. Thank you. It's really beautiful. Thanks. Je velice krásná, jsem velice šťastná, že jsem ji mohla dostat. A máme jednu otázku a ta otázka je, co byste popřála vítězi kategorie píseň roku. We have one question for you. What would be your message or your wish for the winner or winners of our final category, which is the song of the year? I guess my wish would be to continue expressing yourself and writing and saying everything that you think and feel free to talk about everything in your songs. Přála bych jim, aby dokázali najít vnitřní svobodu a vyjádřit pomocí ty vnitřní svobody všechno, co nejhlouběji v sobě cítí a o co jim jde. Yes? Thank you very much. Děkujem. Dolores! Thank you.
Thank you. And this next one, I usually do it with my group, but they're not here, so it's just us two. This one is called You and Me. Držíme bubeníkovi palce.